Tak dobrý den. Možná vás trochu zmátlo, že měl vystupovat Petr Skála. Teď vystupuje Skákala, ještě tomu zavřený v Nomád. Jmenuji se Petr Skála s krátkým A, protože mě pořád komolili a dali mi tam dlouhý A, jako vždycky to dopadlo stejně dneska. Tak jsem začal dělat pod pseudonymem Skákala. Ale nedávno jsme si s klukama založili naše nový děťátko, naši novou firmu, která se jmenuje Nomád. Takže jsem tady Skákala za Nomád. Já jsem původně přemýšlel, že tady budu říkat ty pravidla, takový ty nudný, což jako kluci po mně i víceméně chtěli, abych vám říkal ty pravidla. Ale já jsem to chtěl udělat tak, jako, že bych jako rychle proletěl ty pravidla a věnoval bych se něčemu jako těm hezkým obrázkům, ale udělal jsem to půl na půl. Takže na začátku je půlka jako těch pravidel, pokud je znáte, tak to neříkejte. Pokud je neznáte, tak si je stejně nezapamatujete. Ale budete vědět, že se to nějak dělá a když na Wikipedii napíšete typografické pravidla, to tam všechno je. Já jsem to stejně bral od tam. To, že na konci věd se nedělají jednoslovní spojky a slova, to víte. Jo. To je první pravidlo. To se dá omezit tím, že tam na to strčíte třeba to NBSP, nebo jak se tomu říká, a je to vyřešený. Když je tam necháte, všichni poznají, že nemáte ponětí o typografii. To je první. A další věc. To mě zajímalo. Vy víte, že divis není pomlka? Věděli jste to? Ví někdo o tom, že je rozdíl mezi krátkou a dlouhou pomlčkou? Kolik z vás? Zvedněte ruku, prosím vás. Spojování slov. Spojování místně územního označení. A tohle je taková ta klasika. Tohle asi víte teda v tom případě, že to je ten rozdíl. Pomlčka slouží k oddělování věty, jako semka. Sem nikdy nepatří ten divis. A odděluje se mezerama. Tady, když se dělá rozsah, tak ten rozsah má to svou logiku. Když se dělá ten rozsah, tak to znamená jako jedno číslo. To je vlastně v podstatě ten interval 250, 325 až 567. Jo? Ten interval, nejsou tam mezery, nikdy. Označení úseku a vzdálenosti Praha a Košice. Kdyby to bylo Brno, Slatina, je to krátká, Praha a Košice je to dlouhá. Věděli jste to? Věděli jste, že výpustka nejsou tři tečky? Každý jiný, vidíte to? Ta výpustka je úplně... Zrovna u toho fontu to nešlo, ale je to opravdu jiný, je to fakt jiný znak. Je trošku kratší, je namačkanější a je to jenom jeden znak. Jo. Poznáte to, že neoznačíte tři. A je to taky důležité vědět, protože to má nějakou svou logiku. Jo. To, že x není krát, to jste taky mohli už se dozvědět, že jo? To vlevo, tomu říkám typografická krása. To vpravo je prasárna. Když máte třeba třikrát slevu, nebo jaký na billboardu, tak většinou napíšu 3x slevu, já to nechápu. Přitom krát je tak krásný znamínko. Teď vám ukážu, proč, no to je ten rozdíl. Krát je posunutý nahoru trochu, to poznáte, nahoru je takový krásný, je to hlavně většinou je to čtverec. Vy se smějete, jakože to je jako taková drobnost, ale když se potom podíváte na, to bude dál, mínus není ani pomlka, ani rozdílovník. Si připadám strašně hnidopis, když to říkám, ale to je fakt jako rozdíl, jo? Když se podíváte vlevo, to je krásný. Vpravo to dělalo prase. Vždycky to dělá prase skoro. Jo? A teď se podívejte, jak to vypadá. To je jediný důvod, proč to tam je. Je to, že to je v jedné rovině všechny ty znaky. A když sázíte třeba dlouhou tu věc, a to vrátím zpátky, já jsem mohl udělat delší trochu, tak se podívejte vlevo, jak to krásně teče. A vpravo, jak nevíte, na co se dívat. Jo? To, že se tady dělá mezera a tady nedělá, to je jasný. Mezera není mezera. Ale to jsou detaily, které si přečtete na Wikipedii. Já je hlavní vědět, že mínus je mínus, plus je plus a tak. Kdo tohle věděl? Znáte znak apostrof? Už je vás mín, to je super. Vlevo je apostrof a vpravo je jakási věc, která se mi tam vždycky dostane. Je to jednoduchý nahradit, protože to dáte dávkou a je to nahrazený. Vypadá to takhle. Všichni, kdo mají Apple, tak je to na klávesnici Alt J. Hledal jsem to tak půl roku, takže Alt J. No to nenajdete, to nemáte šanci. Třeba tohle, to vám poradím, jako vážně. Krát. Krát mám
počítači odkaz na krát, abych ho kopíroval, protože na klávesnici není. Pozor, krát považuji za největší meku znaku. Kdo používá krát, ten je u mě Bůh. Používám krát. Písmo není fond. Kdo to věděl? Ještě mi. Super. Hele, vždycky, když někdo přijde a řekne, jakým to děláš fontem? Dělám to helvetikou. Tak to není typograf. Font je ten soubor, co máte na počítači. A písmo je Garamond, Helvetica, Procodery, Roboto, Proxima, všecko moderní. Jo, takže když přijdete a řeknete někomu, že to děláte písmem to a to, hned si trošku zvednete tu aspoň estetiku typografického projevu mluvenýho. Samozřejmě typografie, teď když jsme u té typografie, protože kluci mi řekli, že se to má jmenovat typografie, tak typografie není jenom písmo, to by bylo typo něco. Typografie je doslova wow, grafická úprava. To se tak jmenuje, typografie. To jsou písmenka plus všechno ostatní, co je na té stránce. A dá se z toho dojít k tomu, že vlastně typografie stránky je celá ta stránka. Taková grafická úprava té stránky. Jo. To jsou obrázky, ilustrace, všechno. A teď úkolem té typografie, té grafické úlohy, není jenom, aby to bylo hezký, aby to bylo nějaký, ale především, aby vás provádí tu informací. Což je, možná je tady obrázek, aha, tak tam bude jiný obrázek. Já vám něco chci říct, jako novinový článek mám, je to strašně dlouhý. A když se to dělalo dřív na novinách, tak se vám tam to naskládalo na první stránku, bum, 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 a vy jste se tím procházeli. Vy, jako kodeři a my, jako designéři takových těch digitálních věcí, máme teď jedinečnou možnost a to je čas. A my vám to můžeme dávkovat. A když to nedám všechno najednou, tak vás provázíme tím, co vám říkáme. No. Dost často se tam bude objevovat potom něco jako, nebo slovo, budu používat slovo plýtvání. Já se k tomu dostanu. A ty stránky můžou toho čitatele provázet. Já nevím ještě, o čem se bude psát tady, ale už mě to láká, abych to četl. A neříká mi to, že to musím číst. Jo? Tady vidíte tu typografii v plné palbě. Když jsem, je tam trošku moc jako, jak se to jmenuje, dekorace. Kdyby nám vyšel čas, tak vám potom řeknu o takové zlaté čtyřčlence, na kterou přišel Lukáš Plíhal. A já se jí držím. A je to záměr, obsah, forma a dekorace. Záměr je jasný, obsah je to, co vám někdo dá, co chce sdělit, forma, to jste vy, a dekorace je všechno, co je navíc, bez čeho se to obejde, ale člověk si to neumí bez toho představit. Nebo jste funkcionalisti. Pak se bez dekorace obejdete. Jo. Takže takhle nějak vypadá typografie v akci. Provází vás, říká vám, hele, možná se mrkni sem, možná se mrkni tam. Neřve to na vás moc a plýtváte. To je jako to nejvíc, co dneska je, ta největší novinka toho média digitálního, je, že plýtvání není zprostý slovo a že bílá doopravdy nic nestojí. Jo. Ani černá. Můžete dělat, co chcete. Se dostanu potom dál tady přes ty věci. Jo, vidíte, že to je prostě, jak se to řekne, velkorysý a tak to musí být. To, o co jde, je informační flow toho sdělení. Když vám budu chtít říct jednu větu, tak je to jedna věta, ale většinou vám budu chtít říct třeba, nebo i kapitoly v knížce mají nadpis, i kapitoly v knížce mají perex, i kapitoly v knížce mají nějaký text. Takže vy musíte začít od toho největšího. A já vám to ukážu teďka. To jsme ještě nedali ten. Super, že to mají u sebe na serveru a ještě to není venku už. Informační flow myslím tím, když jedete. A vy byste to mohli dát hnedka lidem na první dobrou, jim tam ládovat tu informaci. Ale máte čas. Takže jim vyprávíte příběhy. Zdraví. Jo, máte čas. Samozřejmě to není portál informační, má to trochu jiný pravidla. Ale mohli jsme udělat to, že bychom to dali tady ty čtyři věty nebo pět, kvůli kterým se dělá celý web, udělat na jednu stránku. Ale obalili jsme to takovým příběhem, který vás tím provede. Vy se nebojíte, to další věc. Jo? Lidi se strašně bojí, že to bude jako moc málo.
moc málo textu. Tak to sráží dohromady. Ten důvod, proč je tam tak málo textu, je to, že vy se nebojíte číst dál. Hele, už jsem to přečetl, už jsem to přečetl. Myslím si, že rozkouskovat obsáhlý text na menší kousky a ládovat vám ho je budoucnost jakýhokoliv digitálního publikování. Protože když vám dám knížku, které vy víte, že ji budete číst půl hodiny, tak no, článek, tak se vám do toho nechce. Protože víte, že vás to bude stát půl hodiny. A když vám to budu ládovat, jako tady, to je extrémní případ mála informací, jo. Tak se vám do toho chce, prostě chcete jít dál a najednou to máte přečtení. Můžete si změnit oběd a jediné, co tam děláte, je nějaká hra, jo, tak to je informační flow, jak si ho představuju my. Jak si ho představujeme my. No máte ještě novinka, já občas říkám já, ale už jsme my. Jo, Vlku? Když je trochu víc textu, tak informační flow se dá... Já vím, že mluvím trošku jako z pozice jako pro designery, jak to mají řešit. Vám se může stávat to, že vám designer přinese něco špatného, když ne úplně jako sračku. A vy to musíte udělat, jo. Buď si najdete nějakou možnost, jak ho přesvědčit o tom, že se o tom ještě jednou pobavíte společně. Nebo s ním nedělejte, no. Ale, počkat. Informační flow, je dobrý to mít na paměti, že když máte to právo to dělat, tak to vypadá takhle, jo. Dáte... Je to, vidím trošku jako jinak teď, když je to velký. Krátký text, aby se dal učíst. Přečtete si ho a hned máte obrázek. A zase. Má to nějakou kadenci, vy si přečtete odstavec, jdete dál, přečtete odstavec. Můžete plýtvat, můžete tam dát víc obrázků. Přečtete si to a funguje to. Jste přes celou tu, necháte se vůbec omezit tím formátem. No, to slovo plýtvání tam ještě jako se objeví. A jedete. A když to vidíte teďka, tak skoro si říkáte, hej, přestaň scrollovat, já bych si to chtěl přečíst, tak si to přečtete potom. No. Ale kdybych vám ukázal ten text takhle dlouhej a dal vám obrázky, tak vám rozbiju ten zážitek. Já jsem nechtěl ukazovat ještě nějaké ty stránky, a když já mluvím třeba o tom, že jsme potkali někoho a on ten někdo na fotce je, pak já zase mluvím o tom, že jsme někoho nepotkali a ten někdo na té fotce potom není. Takže vy ilustrujete to, co říkáte tím textem. Je to jak když čtete obrázkovou knížku. A takhle to má být, jo. Počkat, já se ovládá tím. A o tom nemusíme pochybovat, jo, ale je neuvěřitelný, jak jednoduchost vám nedovolí lidi dělat, jo. To tam nemám, tady ten příklad, takový ty plný stránky, a všechno tam musí být, a všechno tam musí být, to už jste slyšeli tisíckrát. Tak se jenom snažte o to, abyste si stáli za tím, aby to tam nebylo. Protože to stejně lidi neučtou. Tak si musíte vybrat, co je v té chvíli důležitý a co tím chcete říct, protože to ostatní říkáte potom. Jo? Já vám taky neřeknu, jak tohle skončí. To vám řeknu potom. A jenom jsem vybral, jak já přistupuji třeba k textu. Protože jsem nějak jako, abych řekl pravdu, ono to je taková jako obecný pravidlo, který používám, a já ho nemám, abych vám ho ukázal v našich webech. Ono se to pokaždé mění. Tak ho mám jenom takhle napsaný. Tohle je zhruba obsah knížky, obsah článku v novinách, obsah to. A informační plány, to nejsou plány do budoucna, ale jsou to jakoby výtvarný plány, první plán, druhý plán, třetí plán. Co pro mě toto? Nadpis je nejdůležitější, ten je v prvním plánu, to znamená, je první vidět. Pak je druhý plán, to je perex, dejme tomu, že většinou tam je, to je, o čem to bude. Všechno ostatní je další. Pak je druhý nadpis, pak nějaký. A to všechno je schované do dálky. A to všude na těch webech bylo vidět, že jsme vám to nikdy nedali na první dobrou. A ta grafika, ten design vás doprovází celou tu dobu. Je na něm, aby vás nezahltil, aby vás lákal. On vlastně musí říkat, co máte chtít, vy mu to řeknete, co chcete, a on vás potom dostane dál. To všechno totiž ty chyby, které teďka se dějí pořád, tak jsou pozůstatkem tady té doby. A jsou relevantní, ale pro papír. To všichni víte. A teď je úplně luxusní doba, kdy teď se to úplně roztrhl pytel a teď úplně vidím, co se dělá za weby i tady v Česku a už se to konečně mění. Ale je dobrý prostě pokaždé vědět, že to není papírový médium a že tam je nový prvek, to tam bude potom. A ten nový prvek je čas. Nový prvek je čas,
Protože tohle je všecko najednou a já musím něco dělat. Prvě je čas, máš čas, já ti to nabízím, to ti dám teď, to ti dám potom. Jo, a toto je, jak se k té informaci přistupuje dneska. To je jenom, vzal jsem to, není to nepřipravený, jenom tohle je taková docela jako tak trošku tajnější věc. Není to nic, že by nás za to zabili, když nevím. Ale vzal jsem to, je to, takhle se to posílá kodérům nebo těm, co to dělají, aby to podle toho naanimovali a teď se to dělá. A jde o to, že tam vidíte, že se prostě nespěchá moc s tím, co vám dáme na té stránce. Jo? Tam prostě vy si vyberete, pak do toho vjedete a všimněte si toho. Nemá cenu vám to říkat jako designérům, proč jsme udělali nadpis takhle, proč jsme udělali nadpis. Vy byste měli z toho vidět, že to je krásný, čistý a že kdykoliv něco chcete, tak máte jenom to, co chcete. Nebo jdete k tomu, co chcete dělat. Přidat, já nevím, třeba koment, anebo něco. A to hlavní, já to budu mluvit k tomu, aby to nějak jako fungovalo. To hlavní, co je prostě, je nespěchat. Tím, že nespěcháte, neznamená, že jako ho zdržujete. Vy nikdy nestojíte na místě. Nespěchání znamená, že tudum, pomalu, nechte si ho číst. Tady tohle, tam nejsou vidět ty prsty, jak to tahají a tak, ale to chápete snad. Jo. To jenom, abych dal do kontrastu ty noviny a nějaký nový přístup věcí. Jo, ten kontrast je jasný, já vím, že to je jako asi vám zřejmý, ale vždycky ty chyby a ty lidi, co to zadávají, čtou noviny a pak jdou za vama a řeknou vám, udělejte mi článek. Tak tam vzniká ten problém. Další věc, zábavná. Já jsem s tím začal, jako já můžu vždycky trošku posoudit tu dobu, protože se věnuju hodně analogovým věcem a díky klukům teď se dostáváme hodně do těch, já dostávám do těch digitálních, tak jednak díky tomu, že jsem digitálním věcem nedávno ještě vůbec nerozuměl, tak jsem porušil jsem všechny pravidla, co se dali porušit. A polovina z nich byla docela dobře porušených. Ale to zásadní je, snažte se z toho, co píšete, vymazat jakoukoliv nadbytečnou informaci, která tam vůbec nepatří. A i kdyby to mělo být jedno jediné slovo, když se podíváte, jak vypadá tohle, a jak vypadá tohle, a jak vypadá toto, to vidím dost často, tohle napsané, a jak vypadá toto, tak vidíte, že tohle se ještě mnohem líbí, to je jenom blbej datum, není to nic jiného než datum. A tady mám dvě ukázky našich plakátů, kdy snad poprvé v historii České republiky, tady není čas koncertu. A nikomu to nevadí. Tady si to ani lidi nevšimli. Tady je navíc třeba tenhleto počet, tady už není. Dokud jsem to nepoužil, tak bylo strašně důležité tam dávat čas koncertu. Prostě bez toho přesto nejel vlak. Pak jsem to nepoužil, zapomněl jsem ho tam dát normálně. A až fakt. Ale všude píšu, že to byl záměr, protože je to lepší. Že? A když proběhl koncert, tak já jsem potom přišel za klukama a řekl jsem, hej, tady není čas koncertu. A on je dobrý, na to nic ne. Kdybych to řekl předtím, tak se toho začnou bát. Takže nevím, jak vám poradit, jako jak to dokázat udělat, že nebudete psát irelevantní a pro vás redundantní informace, ale co tam nepatří, tam nemá být. A co tam nemá být, tam může být potom. Čas. To je zase, pořád se motáme kolem toho samého. Když držíte noviny, tak jste to limitovaní. Limitovaní asi tím, jak máte široký roztah těch rukou nebo takhle, ale ten digitál je prostě, můžete cokoliv, můžete doleva, doprava a můžete to vyplnit tu plochu, což je trochu lepší, můžete ji nenaplnit tu plochu. To plýtvání je další věc, kdybyste si vlastně, já si vždycky říkám, kolik tak si toho můžou lidi odnést za 20 minut mluvení. Že? Teď víte, že je krát, co dalšího si pamatujete. Plýtvejte. Když budou tyhle dvě věci, tak to bude úplně stačit. Plýtvejte. Tady je třeba plýtvání v tom smyslu, to jsou jenom nějaké ukázky, jo, ještě tak, my jsme nechtěli ukazovat nějaké cizí věci, aby to nevypadalo, jakože jsme prošli pár webů a ukázali vám věci, navíc ty byste už někde viděli, tak tady ukazujeme jenom ty naše věci, jo, abyste věděli, že když mluvím o tom, že máte plýtvat, tak my plýtváme. Třeba tady, že jo, tady nikdo neříká nic moc, dvakrát, třikrát, sedmkrát, prostě jedna, ty si vybereš, a i menu tady je takový rozšafný, tada, nemusíš nic, máme velkou plochu. Třeba když dáte jenom takový ten blbý tlačítko, není blbý tlačítek. To není blbý tlačítko. Když dáte join this team, tak jsem vám udělal nějaký pop-up, nebo k tomu říkáte modální okno. Jo? Plýtvejte. Je to celý vaše ten prostor. Jo? Teď vám pustím něco. Jo? Tak tady je, není úplně plýtvání tady, ale je tam čas. Jo? A je tam to, jak vás navést k něčemu,
co máte dělat. Je to prostě, že vám to ukáže, co můžete dělat. Nějaká webová věc. Jo. Vy víte, že tohle se dá editovat, vy víte, že se s tím dá posunout, protože vás to navádí. Protože mám čas, já vám nemusím na začátku říct návod. Jo, zase tohle je video, který šlo přímo kodérům, aby to udělali. Jo. Všichni ví, co mají dělat. Protože máte čas jim to vysvětlit, nemusíte nikam spěchat, tada, tada. No tak. Děkuju. A teď, jak jsem říkal, to plýtvání. Jo, to plýtvání není v kontrastu s tím, že to má být čím míň, tím víc. Jo. Plýtvání je jako, že prostor je váš, celý ten váš digitální vesmír. Ale neplýtvejte informacemi, těmi úplně šetřte. Nikdo jich nezvládne moc. Mně se strašně líbí Martyho web tady pro Lenku Kermes, co udělal. My máme takový dva postupy. Máme oba dva jiný. Marty končí, jak jsem vám říkal, záměr, obsah, forma, tak to je pro něho jeho trojčlenka. A já potřebuji ještě trochu dekorace. A tohle je úplně bez dekorace web. To je web, který se nahl, to je loading. A takhle vypadá ten web. Když to přijedete. Ta holka je stylistka, to znamená oblíká lidi. Takže jediný, co vás zajímá, jak ty lidi oblíkat. Bude to asi o fotkách, že jo? A když teda tam jste, tak najdete myší na to Lenka Kermes. A vidíte jenom to Lenka Kermes. Najednou všechno ostatní pryč. To je jediné, co potřebujete vědět, že jste tam, kde chcete být. Když nejste tam, kde chcete být, tak jdete zpátky. Jo? A ten web potom, když jim procházíte, vypadá takhle. A nikdo nepotřebuje nic víc. Jo? Nemusíte jim říkat, já nevím co, play real, tak play real. Jo? Menu. Tam snad jediný text je tady. Tady ještě, protože úplný extremista Mart, já třeba nedokážu být. Tak tady je jedna velikost písma. Jo, samozřejmě jsou tam verzálky a minusky, ale jedna velikost písma. A to písmo, ta tloušťka těch liter, určila tloušťku všeho ostatního. To znamená toto, toto, včetně všech ikon, jsou stejně tlustý. Jo. Je to úplně perverzně detailní, já vím, ale je to skvělý. Jako. Jo, ale jako ušetří vám to strašně práce, že jo, máte jenom jeden fon, je to lehký, ten klient si na to, uživatel si na to zvykne a za 5 minut ho máte. Takhle, když máte špatně udělaný web, tak ten člověk se tam necítí dobře, že jo. Takže toto je druhý web, to je něco podobného a to je fotograf. A bohužel nemáme web jako třeba nějaký informační portál, takže se tady nebudeme chlubit tím, jak se mají dělat informační portály. Až uděláme informační portál, tak vám přijdem říct, jak se dělají informační portály. Ale můžeme říct, jak se dělají weby, kde není žádný text. Což je třeba web nějakého fotografa. Ale jsou takový. No pozor. Tady se mohlo stát to, že přijde ten člověk a řekne, já bych tam chtěl celý svůj životopis a každou fotku popsat. Strašně moc. Proč? Tady si člověk klikne na zátiší, klikne na detail zátiší, klikne na další fotku, jde zpátky. Tady je takový fígl, jakože jde zpátky a změní tu podkladovou fotku. Hele, teda. Teda? Nic. To tady mám pro vás, tady tam chvilku nechám. Jo, žádný text. Hele, není tam nic. Jde o to, že třeba ten klient by mohl říct, já tam chci popis, ale vy musíte se znamenat, co tam ten popis bude. Tyjo. Nikdo to nechce číst, chce koukat na fotky, dej si popis třeba do nějakého třetího plánu, dej si popis na další klikání, až potom, ale to tady není. Jo. Ale pořád, jak se to jmenovalo tady tohle? Nevíte, jak se jmenovalo ta sekce? Bylo plýtvání a tohle bylo? Pořád plýtvání, jo? Dobrý. Krát a plýtvání, stejně si tím zapamatujete. 4D je ten čas. To je ten čas, kdy, teď už to je jako takový, to víte, že jo? Že když jste na webu, aha, teď jsem to pochopil. Tady mělo být totiž video tady. Nevadí. Nemůžete dát všechno najednou, nemůžete předpokládat, že dáte všechno najednou. A ten web se vyvíjí s tím, co ten klient chce. To znamená, máte nějaký web, to vás provází, vy to, co chcete říct, tak obalíte tím designem. A mění se to poté, co to až po tom druhém kroku. To je jedno, že se přihlásíte, že vám říkám známou věc, ale nikdy to prostě neuhlídáte. A,
a vypadá to hloupě. To znamená, ten web se mění až poté, co vy zjistíte, co ten člověk chce. Když to zjistíte, má úplně má tam jiný menu, má tam jinou nabídku, může cokoliv. Takže web se, ten čas je to, že vy zjišťujete, co ten klient chce. A doprovázíte ho tím, že mu dáváte tu informaci dávkovaně. Já ti dám teďka to, já ti dám to, já ti dám to, anebo já ti dám to a mezi tím zjistím, co chceš. To mělo být video, já už jsem vám opustil to video. Zvláštní. Chcete ho vidět ještě jednou? Ne, už ne. No a to je všecko. To je celý.